Tak výstava se jmenuje Music is Obsolete a navazuje na stejnojmenný manifest, který vznikl někdy v průběhu roku 2020. Pokud se nepletu, je to kolektivní dílo, na kterém pracovalo více autorů společně. Je to možná trošku jako neobvyklá věc, co se týče výskytu v českých podmínkách. Pokud se nepletu, tak poslední manifest, který se týkal hudby, tak je od Petra Kofroně. A tenhle manifest vznikl jako druh nějakého, řekněme, cvičení v umělecké metodologii. A ten text si klade nějaké otázky, přemýšlí o podmínkách, ve kterých se nachází hudba a zvukové umění dneska a hledá, řekněme, nějaké návrhy, jak na tyhle ty podmínky reagovat. Výstava jako taková je rozdělená do dvou částí. Jedna je, řekněme, objektově orientovaná, kde jsou díla, jsou vystavené práce, které vlastně nevydávají žádný zvuk. Je to taková dost radikální forma sublimace zvukového umění. Serou mě benzínový fukary na listí a trávu. Takže to je ta první část, řekněme, objektově orientovaná. A ta druhá část, ve které se teďka nacházíme, tak tady je 12-kanálový DIY sound systém, pro který autoři připravili specifické kompozice. Lesson 1. Estimating the frequency of sound. The frequency range of audible sound is commonly taken as 20 Hz to 20,000 Hz. Jak v té první, tak ve druhé části, tak práce zde vystavené nějakým způsobem reagují, vychází, nebo se, řekněme, letmo inspirují samotným textem manifestu. Takže krátká ukázka z manifestu Hudba je obsoletní. Bod 0. Předpokládáme, že za 10 let se toho nejen v hudbě hodně změní. V řadě oblastí, kde se ještě nyní prosazují lidé, postupně začnou přebírat kompetence různě vycvičené umělé inteligence. Překládání textů, medicíně, v právech a pochopitelně také v komponování a generování hudby a zvuků. Díky tomuto posunu pak bude mnohem víc než dnes zaostřeno na metavrstvu, tedy na roli tvůrce a programátora, který vytváří daný model, jehož výsledkem je teprve nějaká hudební nebo zvuková kompozice. V kontrapozici k této tendenci si dokážeme představit rozrůznění stylů a vznik nových žánrů, které se tendenci po zpředmětnění a nápodobě budou bránit. Podobně, jako když se pokusíte vytvořit si takovou masku, aby umělá inteligence nepoznala vaši tvář. V tomto případě ale místo o tváři hovoříme o hudebním žánru. Uvažování o zvuku jakožto o uměleckém výrazu bude více konceptualizováno, protože běžný posluchač bude mít zažitou zkušenost, že hudba je již vyčerpaná, zastaralá a překonaná. Náročnější posluchač organizovaných zvuků nebude vyžadovat jen formální a estetické uspokojení, ale jasně zacílené gesto s etickým, politickým, poetickým nebo jiným významem.